1341 vzorků destilátu a likéru dodaných z celé České republiky i zahraničí a 62 vzorků kysaného zelí. Tak to jsou čísla vypovídající o kvalitě a oblíbenosti koštu ovocných pálenek a kysaného zelí, který každoročně pořádají gurmáni Mikulčice. Předseda spolku pan Vít Pavka nám představil jednak spolek a jednak historii tradičního koštu, který se koná v kulturním domě v Mikulčicích. Máme spolek gurmánů Mikulčice čítajících něco přes 20 lidí, většinou jsou to manželské páry, já jsem teda výjimkou, a takže se scházíme letos u 22. koštu ovocných pálenek a kysaného zelí v Mikulčicích. Tradice začala takové jako neformálně, jenom v sešlosti pár kamarádů ve sklepě a tak se nám to zalíbilo, že jsme to zkusili udělat pro veřejnost ve velkém a ono si to chytlo, tak už to dostalo jakousi tradici a vidíme, že to má nějaký úspěch, že tady prostě vzorky máme, lidi sem rádi chodí, posílají sem lidi ty svoje výpěstky nebo ty výrobky na takové testování, aby věděli, jak se jim to podařilo, jaká byla úroda, jestli ten destilát odpovídá té jejich představě. Začínali jsme první ročník s nějakýma 220-230 vzorkama, dneska máme o 1000 víc, takže celkem letos je 1341 vzorků. Je to po dlouhé době zase rekord. Doba covidová, potom tu bylo to tornádo, tak to byl velký útlum a teďka to vypadá zase, že se to rozjíždí. Ale vždycky je to závislé o tom, že vlastně se musí urodit. A když se urodí a lidi chtějí poslat a chtějí přijít na ten košt, tak potom to má úspěch, jak třeba letos. Jaký ovocný destilát je nejvíce zastoupen? Tak u nás nebo celkově tradici v České republice mají ty slivovice, jakože destiláty ze švestek. Samozřejmě my jsme trošku víc na jihu, takže tady se taky daří hrušním a meruňkám, ale samozřejmě višně, třešně a další ovoce je zastoupené, jo? A potom jsou tady různé exotické záležitosti, my to máme v kategorii netradičních, takže tam můžete najít ananás, můžete najít žlutý meloun, může se tam najít destilát, což je dost taková rarita z oskeruší, z jahod, z malin, no úžasné věci, které prostě nemají hranic. Jedním ze zakládajících členů spolku je také starosta Mikulčic pan Josef Dvořáček, který také zaznamenal úspěch se svým vzorkem pálenky. Povinnost těch gurmánů taky ty svoje produkty tam představit, i když samozřejmě já jsem se zabývával kdysi i macerátmi, takovými výluhama, výluh z hrušek, strnek a tak dále. Řekněme, že od tornáda tady na to úplně nebyl ani čas, ani chuť, takže jsem tak si vystavoval takové ty vzorky, které byly uložené nějak ještě nebo zdoběly, ale letos už jsem měl nějaký takzvaný nový přírůstek a to byla vínovice z hroznů odrůdy Chorvát. Ano, víme, vinaři tady v okolí tu odrůdu moc nechtějí, protože je to víceméně u nás je nehomologovaná nebo nepovolená, na Slovensku povolená je, ale odrůda se vyznačuje vysokou aromatikou. Tam ty lesní jahody voní prostě, a když se ta pálenka z toho udělá a udělá se dobře a poctivě, tak vám to ještě jakoby pálení je koncentrace zhruba 1:10, takže ty dobré chutě a vůně se tam zobrazí 1:10. Mám tu čest, že jsem teda zrovna na tuhle vínovici jako vyhrál první místo. Řekněme, je to první místo ve Vínovicích a Vínovic tady bylo, myslím, že 75 nebo nějaké číslo, takže taky úspěch, neúspěch. Samozřejmě ten, co vyhrál první místo v Meruňkách, kterých bylo 250, nebo Slivovic, kterých bylo 400, tak to je jiné první místo. Ale máme tady kategorii kolekce, vyhodnocujeme soutěž kolekce, je kdo dodal 5 a více vzorků a matematický průměr ze všech. A tam si myslím, že to je docela takové jako nádherné vítězství, když někdo dodá 7 vzorků, ale matematicky vyjde nejlíp, protože prostě všechny měl dobře ohodnocené. Vítězem nejlepší kolekce výstavy se stal Luděk Hanáček z Mikulčic. Za svou kolekci destilátů si převzal významné ocenění. Šampionem koštu se pak stal pan Evžen Vida z Dubňan za svou slivovici ročníku 2023. Vybral jsem, mám ji tady, donesl jsem pořadatelům. Je to Duráncia Karlátka, jo, a
hlavně je mít dobré ovoce, které jsem získal v Tacově od kamaráda. Mají tam velice dobré ty sady a toto, příhodné podmínky, protože v Dubňanech nám všechno pomrzlo, musel jsem si koupit nějaké a něco málo vyrobit a zakládat kvás. A já jsem říkal dělat to s láskou všecko. Když zakládáte ten kvás, co je takové nejdůležitější na to? No, ovoce musí být zdravé, bez stopek, krásně čisté a potom voní a potom se tomu vlastně jenom nahlížet. Někdo říká míchat, nemíchat, já třeba zamíchám a potom už je finální výsledek hotový, dá se říct, jo. Podaří se, jo. Jsem rád vlastně, že jsem získal šampiona, protože dávám třeba 10 roků nějaké ty vzorky a podařilo se. Jak se vám sem daří dostat tolik lidí a co je tady ještě takovou další specialitou? No tak my to nemáme postavené jenom na alkoholu, my jsme si řekli, protože i v našem spolku jsme vyvážení genderově, takže chlapi, ženské, takže chlapi chtějí ten destilát, ženské buď chtějí ten likér, anebo nějaké ty pochutiny, jo, a spojili jsme to teda s těma likérama, což je dobře, spojili jsme to s krajovýma specialitama, které k tomu zajídání nebo k tomu popíjení snoubí se prostě uzeninové speciality, škvarkové, jo, nějaké zabíjačkové věci, takže a ze zelí, jo, kombinace, takže to pasuje. Navíc tu máme teda nabídku kysaného zelí, součástí toho koštu, vlastně jmenuje se to košt ovocných pálenek a kysaného zelí. Takže to zelí je doména taky nejen kuchyně, ale by se řeklo, že to nepasuje k sobě, ale má to svoje kouzlo, že vlastně někdo přijde za zelím, někdo přijde za týma destilátama, za likérem, za týma specialitama, pochutinama, ale to zkoušíme teda nově, ten bar koktejlový, slivovicový. Jo. Gurmáni Mikulčice se významnou měrou podílí na kulturním programu obce. My totiž neděláme jenom košt ovocných pánek, ale a kysaného zelí. My děláme během roku ještě různé jiné akce, jako třeba v listopadu děláme likérovou módní přehlídku, potom se účastníme otevřených sklepů, Dne dětí, potom děláme zabíjačkové speciality při adventu, jo, takže to my máme celoroční takový program, který máme vlastně pro tu obec děláme a nemáme to jenom postavené na tém koště, takže samozřejmě vždycky to nějak oživujeme, obnovujeme nějakýma novýma specialitama, takže většinou je to jenom takové jako vždycky překvapení.